Tak to byli opět naši dnešní hudební hosté, duo Hluční sousedé neboli francouzská zpěvačka Céline Bossy a kytarista Jiří Martinů. Na jejich další píseň se můžete těšit zhruba za půl hodiny. No a během té půl hodiny se dozvíte spoustu dalších informací k tématu dnešního dne, tedy k houbám a houbaření, ale pozveme vás třeba také za kulturou či za sportem.